Tak ahoj, ahoj, tady Honza. Hlásím se s mírným zpožděním oproti normálu, ale s 63. epizodou. Kdo tady čet, tak to ví, že jsem jako byl lehce mimo. To bylo mi tak, jak se říká na východu Česku blivno. Což není úplně ono a ono se je to trochu tematický, což hnedka povíme, ale chtěl jsem tady na začátku videa poděkovat Markovi, Romanovi, Henrymu tady, co mi psali. Ať se z toho dostanu, co zareagovali na ten post, tak moc díky chlapi, fakt to jako. Pak si to cením, ono to člověka strašně potěší, že v tom jako není sám a že má to pochopení. No a kdo sledoval minule, tak tady vidí, že ten počet obyvatel se nám úplně jako nezvedal. Souvisí s tím tady ta spalovna, co máme otevřenou, že jo, počet stav obyvatelstva, tak nám jako mírně tady jako tenhle rok. Jako úplně. Jakože, jasně za rok jako umře třeba jako 1200 lidí, ale ten rok nám jako tady do května umřelo 1900 lidí. Ten pík je tam poměrně velký, no a samozřejmě to souvisí s tím, co já jsem tady dělal minule, protože to jsou jako věci, které já jsem si tady vesele zahajoval, řešil tady signalizaci tratí, což jo, kdo sleduje i třeba Bibalja, tak tam já jsem se dostal s nějakým Haishin Sanako, nebo jak on se to jmenuje, nějakým japonským jménem, tak jsme se dostali jako do sporu o tom, že jestli jsou jako modrý a oranžový křižovatky dostatečný, nebo jestli jako je fajn řešit jako ještě někam vložený návěstidla. A tady mám zrovna tohle, to je tady úplně zbytečný, protože to vůbec k ničemu neslouží, ale ono to dává smysl na těch harfách, když jako to je takhle tady, jakože třeba tady by to dvojitý mělo význam a pak tady vznikne fialová barva. A je to z toho důvodu, že tady odsud on, když vlastně opustí ten vlak, tak to, že je v té křižovatce jedno, tenhle ten už by mohl jet normálně. Takže to je jediný důvod, když máte jako křižovatku nějakou zarešenou tímhle způsobem, kam jako tyhle ty signály patří jako extra. To samý tady na tu harfu, ale s ohledem na to, že to je jenom jakože do souběhu, tak je to celkem jedno, i když tá do souběhu, to když se jako tady rozběh ven. Tady je vlak, který samozřejmě momentálně vozí turisty tam a zpátky, protože chudinky turisty nemá kdo obsluhovat. On ten propad populační byl jako dost velký, takže no, tady probíhá zakládání a tady kouknu na tohle, tady máme jako nakladení oceli. Jsem tady v minulý epizodě ještě dělal naživo, takže tady necháme dostavit ty trubky, přičemž samozřejmě jeráb má 26 lidí, takže tam nebudeme posílat 50 a necháme to dostavit ty borce s tím jerábem, tak je vidět, jak ta podzemní trubka trvá výrazně díl. Já jsem tady, že jo, ten základní problém, který byl, tak je v tomhle tom, že tady nestíhali odvážet ten smíšený odpad, ne, ale ten kovový šrot. Mě se to celý kouslo na tom kovovém šrotu, který prostě nebyl, no, jako teďka samozřejmě to tady bude viset na tom, že tady nebudou lidi, protože těch lidí máme, čeho to město je prostě a ten provoz v tom městě je postavený na výrazně větší počet lidí. Jo, měli jsme skoro 6,5 tisíce, takže samozřejmě teďka jako ta tisícovka nebo 1,5 tisíce míň těch 1500, tak jako samozřejmě hraje roli a když se podíváte tak na vlastnosti budov, jakože těch volných bytů máme dost požehnaně. V tom Hanichově to není tak tragický, a ten jsme dostavili, ten se nepočítá, že jako taky to někdo odnes, ale není to taková tragédie. Byla by tady samozřejmě ten sběrný dvůr to taky jako odskákal. No ale hlavní byla ta separačka, že jo, takže teďka sem jako budou vozit hromadu lidí, oni to tady budou třídit, no a měl problém v tom, že ono se to naplnilo, protože jak jsem tady s tím jako čachroval, tak tady neměli to nastavený správně, že mají nakládat, teď už to má jednak to, že to mají vyvážet, že jo, ten hliníkový šrot a kovový. A přidal jsem tam teda i plastový a tady nějakou malou sklápěčku, protože odmítám tyhle ty věci řešit sem a tady to mají, že mají nakládat. Nevím, jestli nula je to, ale myslím, že 10% bude stačit, ale no, ale je potřeba s tím nějak jako trochu počítat, že se tohle jako může naplnit a já tenhle ten systém prostě neměl pojistku a to jak si určitě pamatujete a víte, tak to jako je v této hře problém, protože dřív nebo později vás to kousne do prdele. Jo, tady samozřejmě se dá nastavit, že upozorně, když se výroba zastaví, což teďka myslím, že v následujících 2 letech hrozit nebude, protože ten backlog je jako fakt velký toho odpadu, navíc co mě z toho tvoří. Jo, tohle je dobrý, ale tady, jo,
Ale i tak, jako když se podíváte, tak ono už, to, jako, ono už toho jako dost zmizlo. Já jsem těmhle těm zadal, ať to vozejí i do té spalovny, to vidíte, že už je vypnutý. To bylo součástí jako těch okamžitých, nutných, kritických, krizových opatření. Tyhle ty už taky stojí, to znamená to do té spalovny podle mě nevozej. Jo, ono to vlastně bylo, já jsem to zapnul. No, tady mají nebezpečný odpad, koukám jenom, ale... Jo, ale jakože jo, oni to odvozili a zvládají, protože prostě já jsem tady zapojil tohleto smetiště. Spalovna, směs. Spalně kouknu, protože tohle předtím, co jsem měl nakliknutý, byla spalovna, tak mě zajímá to spalovna, směs. To by tady určitě někde mělo být, no, jasně, já jsem to přiložil nakonec tady. No, takže to je v pohodě. Jo, víceméně oni to navezou sem, tady se to spálí. Tahle ta distribučka, co tu je, ta malá, tak ona to odveze odsud sem a tady se to pak začne třídit, že jo, teprv. Jo, tyhle ty samozřejmě čekají na vyložení, protože nemá jako kdo kam vyložit. Ne, kecám, tenhle je ten, co nakládá pro změnu, jako. Tohle ten je odpad, jiný odpad, popel, to jsou ty věci, co se spálit dají. To je ten, co nakládá tohle, to ten z toho exportu, oni z toho importu nakládat neumějí. Někdo zase říkal, že mu jako jsou schopný jako odsud odvážet ten smíšený z toho importu, já si myslím, že to úplně možný není. To řešil někdo teďka v té facebookové skupině a v konverzaci, tak... Já si myslím, že jako když je tam pošlete nakládat, tak oni z toho importu nakládat neumějí podle mě, ale hádat se jako úplně nechci. Samozřejmě tady bude legrace až jo, tady upotřebování, že jo, tady 19%, i když tady není udržba strojů, tady je to jako dobrý. Upotřebování strojů je tady, takže ono to jako zase jedno zastaví, že jo. Já jsem proto si dal tohle, bohužel tohle upozornění vám pomůže jenom v jedné půlce, a to je to, že jo, když vám jako dojdou lidi a zastaví se výroba, tak je to jako v pohodě, a když to jako nebude stíhat, tak tady vlastně nejsou nikde upozornění na to, že bacha vole, sklad je plný. Dneska už taky, jak jsem to možná říkal v nějaký epizodě předchozích, prostě tohle ta původní v té betě, té otevřené betě, tak nejdřív měl jenom jeden vývod, ještě k tomu jenom na jednu stranu. Dneska už má asi 3 nebo 4 na různý místa. Jednak, aby to bylo variabilnější, ale hlavně jako vy k tomu taky tuhle tu skládku můžete připojit na začátek, že jo, a vykládat v tom, což je jako obrovská výhoda pro tu separačku, protože prostě jako se tam dá ten bordel navážet takhle a ono si to z toho začne brát, že jo, to samý tady, jak jsou ty spalovny. Hraje to fakt potom velkou roli. Já se ještě kouknu, když jsme u toho, tak kam já to vůbec jako odvážím momentálně. Já s tím plním furt tady ten jako bordel, tyhle ty bordeliště, který evidentně teda jako nějak zvládají. Já jsem chtěl tady původně nechat dostavět tyhle ty. Což evidentně nějak jako nenastalo. Tady teda bydle je hráby, takže myslím, že bychom tam mohli jako dát celkem vysokou prioritu, aby to ty lidi jako dostavili. Ale samozřejmě je problém, že teďka nebude fungovat z výroby skoro nic. Já tady do toho města víceméně jako rád v rámcově do těch škol jako občas nadspu nějakého člověka navíc. Ta škola se, co z toho je škola tohle, ta škola se samozřejmě trochu prohne v nějaký kapacitě, ale jako tak jako musí to makat, že tady v dolní části toho Liberce tak školu máme a tam evidentně kapacita je dost velká, takže raz, dva, zase to jako nepřetížíme ty baráky a potravinový systém a tak dál. Momentálně mám 150 nezdělanců, což je většina toho, co jsem prostě pozval. Z nějakého důvodu teda máme ještě dost lidí, kteří navzdory tady při zaměstnanosti tak nemají co dělat. No i v Lobině teda jsou, protože tady nikoho nevidím a neukazují se mi, ani když tam jako... No to tyhle ty, jo, 18 to nemají zaměstnání. Oni nedojdou to. Oni nedojdou na ty zastávky. No oni jako dojdou na ten... No jasně, že oni dojdou sem. Nebo nedojdou, mám nějaký problém, že se s tou není nějaký chodník nebo co? Jo, oni nedojdou do těch hotelů, že jo, to je jako základ. Oni dojdou na nádraží, což je jako v pohodě, to je těch 410 metrů. Ale z toho nádraží by neměl by nějaký problém dojít do těch hotelů, ne? Máme 337 tady.
No, takže tady jakoby by měli mít možnost pracovat. Já samozřejmě můžu ještě potom odevřít tohle z toho, koukneme se, kolik máme jehrábů. Jestli máme nějaký záložní jehrábí k dispozici, ale mýval jsem jich celkem dost. Má tady jich jako bydlí celkem jako na pohodu. Takže já tady jako odevřu, tady prodejme tomu 10 lidí a zajímalo by mě, jestli se tam časem objeví nějaký jehráb, který bude v dosahu. Tady samozřejmě to vedení těch chodníků není úplně optimální, respektive optimalizovaný. A tenhle ten by rozhodně jako snesl upgrade na nějaký jako... Aspoň na asfaltový, že jo, lampy jsou vedle, ale... Já myslím, že tohle to si jako... Takže... Takhle já se shiftem se mnou hádat nebudeš, výborně, to jako to jsem rád. Jaj, ty vole, co je? Jo, on se rozdělil takhle, proto. No tohle bude vypadat hnusně, když to nedodělám, že jo, takže to uděláme, akorát to teda znamená, že sem samozřejmě nedojede nikdo, takže tady to budou dělat chodníkáři, všechno ostatní můžou dělat ty klasický. No aby tady to bylo takový trošku jako kompozitní, tak sem je pošlem taky ty chodníkáře. Byť tady teda koukám, stroj dojet teoreticky může, takže to můžeme nechat navozit. Tady je směs, tady je tříděný, koukám, že už tam někdo něco vozí, jo, to bude z toho bazénu. Já jsem tady zahájil poměrně dost projektů a víceméně nemám jako odkud tam vozit ty lidi, že jo, to je... No a tak když máme tady, oni tady budou... Jo, já vím, já už tady totiž nemám dovolený pracovníky na tom nádraží, to je ten problém, proto oni nikam nedojdou, proto oni tady jako jsou... Proto tady oni jsou jako zaražený, to je ten problém. Že oni se tam jako nedostanou nikam. V kterém případě tady je celkem jako nás brzo čeká to, že to bude hotový. Já tady klidně udělám nějakou jako vysokou prioritu na tyhle ty zastávky, tady to si pak může dodělat ve volné chvíli. Zastavená výroba teplárně asi není takový problém, když je teplo. Se nedostaneš domů, jo, protože já jsem ti tady zrušil to. Ono to totiž není postavený ještě, takže to proto dělá. Proto to dělá tenhle ten binčus, tak já tomu budu jako. Já to budu trošinku hlídat. Teď samozřejmě mizej trošku peníze, koukám. Měl jsem 200, přes 200 tisíc, teď mám jenom 180, ale co stavět se musí. Hotel se začal dělat, to znamená lidi tam jsou, možná i nějaký jehráb už by tam mohl se jako pomalinku plazit. No, tady stojí, takže to je v pohodě, on tam jako časem dojede, což je v klidu. Znamená, já tady můžu teďka zvednout počet lidí třeba na 20, oni si to dostaví, ale dám si teda upozornit, až to dodělají, protože já tam budu muset jako nechat chodit lidi a hlavně nechat to. No tohle je taky pěkně hnusný. No, nechat chodit lidi a nechat jet. A zadat tomu zásobování, to je to, co jsem chtěl říct. Tak, tady jsou nějaký tyhle ty jako mohutný výkopy a další záležitosti. A tady mám samozřejmě stavby, zadaný stavby pro lidi, což... Že bych si taky mohl udělat i u té nové části. Jo, zase tady se děje toho, že oni mají strašně moc těch rekonstrukcí, které jako oni mají zavážet, takže to, že tady máme jako kladení cihel, já to k tomu jako můžu přidat, ale upřímně se jako trochu obávám toho, že jsme jako kdesi lehce za zenitem toho, co jsme jako schopní tady od... Tady jako odřešit, no. Tady by to bylo hezký místo na zastávku, kdyby to nebylo také v kopci. Si tady, ať mě to nedráží ten prostor, já tady vysadím takhle pár stromů. I s nějakým podrostem. No, jako nemusí tady být všude jako vyprahlá pouze, tak tady to může být trošku zeleně. To samý tady. Klasický nějaký jehličnany tady můžou klidně jako být podél toho.
Ono to pak taky bude vypadat o něco líp. Až tady lidi budou umírat, tak aspoň budou umírat s pohledem na hezký město, no, jako si na to mám říct. Tady mě trošinku mrzí, že to nefunguje, tady mám tak zase přeplněný odpady, že jo. Biologicky spalitelný, jiný. Na to vlastně jako nemám, na to nemám kam jako na vám odvážet. Tady nahoře nejsou hasiči a tak dál. Díky té údržbě a odpadům, tak takovýhle jako vzdálený pracoviště jsou najednou docela problém. Já se kouknu na tady na údržbu a nějaký technický služby, ale já tady vlastně jako do tyhle ty to neumě. Já bych potřeboval nějaký malinký technický služby, takže tyhle ty na 4 vozidla, že prostě to tady jako postavím a ono to nějak jako bude fungovat. Je to možný, že bychom to takhle udělali? Mohli by mít jeden pluh, který se tady o to bude starat, což by nebylo úplně špatný. Jo, ale zkusíme to tady nejdřív dorovnat. Trošku podivu i bude, někde vzali bagr, nevím kde. No, ale trochu to tady zahlodneme do toho lesa. Tohle by mohlo stačit, zbytek už jako oni zvládnou s tou budovou. Technické služby nepotřebují lidi, takže nepotřebují spoustu krabin typu jako voda, odpadky a tohleto. No, pak se o to dokážou starat, no, takže já to tady prostě vezmu a tyhle ty se to nechám navozit, ono taky je prostředek léta. 155 tisíc, no dobře. A ono to nějak dopadne. Tady už je prázdný silo, což je v pohodě, jak to tady vypadá. Některý ty pole. Na stolu, koukám, mají růst. To takový jako... Je nějaký, který nevosely. Není. Ale jsou jako v dost výrazným rozdílu. Já sem vozím, že jo, ten bioodpad samozřejmě, protože mě to baví. Nevím, jestli je to efektivnější nebo ne, ale teďka mají jako z toho víceméně čistě hnojivo. Jsem to v podstatě nevozej, nebo vozej, možná vozej, tady tam se s tím něco děje, tady tvoří se s tím hnojivo. Tak dokud to funguje, tak nemám tendenci do toho šahat. Tramvaj jsem říkal, že bych tady klidně někdy mohl něčem udělat, ale momentálně na to není vůbec prostor. Bude to nějak řešit, já se kouknu, jak tady vypadá škola, školka je v pohodě. Škola by určitě víc studentů snesla, raz, dva, tři, čtyři. Jo, zase nám tady přibydou, že jo, nevzdělanci, ale ono část z nich už se zase evidentně dovzdělala, protože už jsem koupil 40 a bylo jich tím 140 a teď jich je 170, takže 10 z nich už jako zdárně prošlo tím systémem školským. Tady teda zatím máme nějaký jakože plus minus. V této oblasti je to takový, že bychom mohli nějaký jako přihodit třeba 20. Já ty dolary mám a zase snažím tu populaci jako nakopnout zpátky co nejrychlejš. Tady restaurace a myslím, že v restauraci bychom mohli taky klidně jako pomalinku zajistit v tom, že by to jako někdo mohl jako dostavět. Opět, když na to zapomenu, tak ať to na mě zařve. No, samozřejmě ty autobusy jako jezdí prázdný, no tak ten je prázdný, protože jede pryč, že jo, ale ty ostatní, co se to zase děje, proč dáváte přednost? 14.43. Tady nejsou značky, jiné nejsou, no a no, tohle je hlavní, teda ne to za rok. Dobře, 3.1 je hlavní, jo. Já bych tohohle mohl udělat tak něco jako velký hranatý objezd, ale nevím, jestli z toho dělat chci. Zkusíme dát hlavní takhle. Tady ji necháme dolů, tady bude určitě takhle.
Tady nemocnice funguje, pacientů se tam vejde víc než dost. To bude ten obchod časem. A spoustu z toho prostě nechám tady postavit místní, protože já vlastně nemám kapacitu na to tam ty lidi vozit. To samý tohle z toho tady prostě budou jako... Já jsem si sem s ohledem na ty odpadky nechal tady na dvě místa namontoval tyhle ty měřící stanice. Tohle je jedna, tady je druhá. Sem nevím, jestli někdo dojde, ale taky by mohl. Uvidíme časem. A tak když dojdou sem, tak dojdou i tam, že jo, jako to. Jo, tady je AGMU pojede zase domů, protože mě je naprosto jasný, kde zase jako ujíst. To bylo tady v tom. Jo, abych to tady musel udělat vlastně obousměrný celý ten úsek, což jasně samozřejmě můžu. V zásadě tomu asi jakoby nic nevadí, že jo. No a tam to znamená v podstatě udělat to, že tady bude jako oba. Tady bude namixovaný takhle. No a on se potom dostane zpátky a nebudu to muset tady jako hlídat nějak extra složitě. A se fakt plazí pomalu, no. Ty dokážeš pokračovat rovnou dál, že jo? Se nezasekne jenom tady na tom. Jo, jede dál. Šikovnej kluk. Jo, ten zářez se mi líbí, ten je pěkný. Mohli bychom ho oddekorovat nějakýma křovýma, to je jako... Není nic proti ničemu, ale otázka, že mě jako něco chytí, protože samozřejmě v této hře, jako když je to takovýhle... že to takováhle strš, ale tak tam nechce růst vůbec ničemu, že jo. A ty stromy mají taky nějakou jako svoji důstojnost. No, já se s tím tady nebudu hádat. Tak, co se týká uhelné oblasti, tak uhelná ruda samozřejmě je tady na maximu. Tak, tady kontejnery stojí, uvidíme, co to bude dělat, jestli to bude dělat víc té stavební suti nebo čeho. Ale technické služby tady jsou připraveny, ty to teda vozejí sem, tady je distribuční kancelář, která určitě bude v dohledné době potřebovat posílit. Takže no... Škodovky jezdí pomalu, že jo, kamazy jezdí rychlejš, takže určitě takhle. Protože tady je ta směs, tady je stavební odpad. A ten stavební odpad já tady asi vyhradím rozhodně víc těch kontejnerů. Je třeba než na ten šrot, protože ten stavební odpad tady bude rozhodně výrazný. A když už jsme u toho, máte kde tankovat tady, myslím, že ne, co? Tady máte furt tuhletu jako random pumpu, ale ono by to tady chtělo i nějakou jako v úvozovkách místní. Když bychom ji založili, kam se to vejde? Tady je takhle divný dělík. Musím zasypat dělíka. Takhle to vyhlazování je taková celkem příjemná a milá funkce. Poslední šance nakoupit, dobrý, to je jako v pohodě. Tak, tady uděláme tu čerpačku. To je jednosměrná, ale to je zbytečně veliký, ne? No, je to všechny stejně velký, koukám. Tohle je dobrý, to se mi líbí, že to určitě budou moct takhle vyjíždět odsaď. Tady se napojovat zpátky, To je blbý, to se bude líbit, jak říkal pan Verich, takže takhle to určitě uděláme. Navíc je připojená tady na tuhle rozvodnu, což je super. Jo, jinak jak já jsem říkal tady o té údržbě, že jo, to je taková druhá věc, co budu reportovat a reportuju, tak to je to, že prostě byly by dvě věci, které je bude potřeba reportovat, které jako jsou pro tu hru poměrně významné. Jedno z nich je to, že což přibylo s údržbou a do téhle doby nebylo potřeba, tak je oznámení, že hele vole, je problém.
jakože je problém v tom smyslu, že tady je něco, že tady chybí, tady je údržba a je potřeba, jako nemáš to, nemáš to, že to nemáš jako dobře pošefený, to znamená, tady ti něco chybí. Jo, typický barák, že jo, nebo jakákoliv budova, která klesne, já nevím, třeba na 65-70%, na 80 už může spadnout, to je pozdě. Ale že prostě nahlásí, hele, máš problém, tady budova má nedostatečnou údržbu. Jo, a hra prostě, a v ten moment se hra jako chytí za hlavu a řekne, jo, to je paráda, to je jako, to potřebujeme. Jo, a bude to prostě fungovat, je to jako... Takže prostě jako vám to nahlásí a tady vám vyskočí okýnko vpravo nahoře, že prostě, hele, budova nemá to. Jinak, trochu jsem si pohrál s nocí, se světlem, taky podle návodu, tak tahle noc mně přijde dostatečně světlá a hezká a je světlejší než bývalá, tak mi řekněte dole v komentářích, jestli se vám tohle to líbí, jestli jako je dobře vidět, jestli že byly takové jako hlášky, že hele, v noci je moc tmá, je to na hovno, nedá se na to moc koukat. Tak mi řekněte, co prostě, jestli o ty noci myslíte, jestli ty věci byly vidět, nebyly vidět, jestli to ještě zkusit trochu poladit nebo ne. Já, co jsem viděl, tak pak už to dokáže být jako všeko moc zase světlý. To se mi nelíbí, protože v noci má být tma, že jo. Ale chápu, že prostě některým lidem to vyhovuje trošku jinak, tak jsem zkusil udělat nějaký takovýhle kompromis. Přijde mi to pěkný, přijde mi to hezký, že to jako... Že to funguje, ale samozřejmě ty můžete myslet by něco jiného, a tak jste tady od toho jako by diváci, abyste mi to řekli, jestli to jestli je potřeba to nějak ladit, není. A tady dotáhnu ještě ty chodníčky, jak jsem říkal, aby k těm hřištím taky jako něco vedlo. No a dejme tomu, tohle to taky můžeme udělat. No, ale jako hotely se plnějí celkem dobře. Ale vole, chybí jídlo. A tohle? Ne, tohle. No, ty vole, to je trochu problém. Ty tam taky vozí 0-0 prd lidí, že jo, takže jdem to pořešit. Potravinářský závod dostane momentálně výrazně větší nálož pracovníků. Plodiny tu jsou, akorát tu chybí to žrádlo na to zásobování. No a přesně k tomuhle jsou ty, že jo, jako máte nahlášené jako na prázdní sklady, to je to, co jsem říkal, jeden z těch reportů je to, že jsou prostě prázdní sklady. To znamená, že prostě potřebujete lidi, aby to jako fungovalo a řeknete, hele, prostě prázdný sklad, tady je problém, o vás to jako upozorní, já jsem si to samozřejmě nevypnul, to znamená, když to vyprázdní znova, tak já budu vědět. Jo, nebo tady teď se mi zastavila výroba v separačce, já jsem si hodil záměrně pauzu, abych se na to podíval, jak to vypadá. Víceméně jde o to, že tam teda momentálně nejsou lidi evidentně. Nebo to, že, aha, odpad nám ještě podle mě nedošel, že jo, asi tady jako přelistuju a odpadu je tady víc než dost. Obecně je to samozřejmě ten problém toho, že jako z těch chybějí lidi, že jo, já v tom městě ty lidi potřebuju. Já to jsem zase prostě nějak jako narvu. Na náhodu je mi to v podstatě jedno jak, prostě by nemuselo, ale je mi to jedno jak. Jo, ty školy, tady zase, jo, v pohodě, tady chybí raz, dva, tři, čtyři, prostě pošlem klidně dalších 40 lidí. Úplně v cajku, ten systém by tohle to jako měl zvládnout. To, že to tady problikává, že budova je bez elektřiny, se mi úplně nelíbilo. Úplně nevím, co si o tom myslet, kouknem se ještě teďka na přehled, byť teď už to vypadá, že je to v pohodě. Jo, ale tady je problém s tím, že já vlastně spoustu z toho tahám tady přes tenhle ten switch a on jako...
výkonově v pohodě, ale oni nestíhají ty trafačky. Já jsem se s tímhletím už jednou setkal tady a teď se s tím já setkávám znova a bude potřeba to řešit. Tady máme ještě jednu linku, kterou já můžu teoreticky někam vyslat, případně se dá tahat odsaď. Já myslím, že tuhle tu jednu si volnou nechám, ale vytáhnu tadyhle. Jo, tohle je elektrická rozvodna. Jo, on na ní je prostě připojených moc věcí, ale část toho jsou ty hotely a podobně, který žerou víc. No a myslím, že ten les půjde asi trochu do háje. Tohle to necháme ručovat, tady bude tohleto, budou takhle dva lidi. Já zkusím udělat ještě jednu takhle jako víc narvat doprostřed. To tady takový jako blbě kopcovitý, ale tohle se sem vejde určitě. No a zase nebudem stavit prostě chodník s lampama, ale určitě to uděláme takhle a pošlem tam, já nevím, taky dva lidi. Tak, co já chci udělat, tak je můj oblíbený systém, to je tady odbočka. Může být odbočka středního napětí tímhle způsobem, takhle. Postavit a teďka, já do toho dotáhnu tuhle tu velkou, protože s tím problém není. Asi to můžu táhnout i podél té silnice a podél toho, co tady jako stojí. Že tady už se nic dalšího stavět nebude. Takže takhle. Tady takhle mezi. Vrchem 1, 2 určitě není problém. Tak a takhle. Takhle určitě tady koukám, že bude stačit pár lidí, 15. No a odsud se to. Kolik je ten kabel? Maximální kabel je 1,45, tak já tady dál vidět, že ty sklady blikají, prostě je to jako na hovno. Tady udělám klasický povrchový vedení, takže tohleto, tady samozřejmě 14, to znamená, já sem potom pošlu jako 5 lidí a pošlu sem poslat jako teoreticky chodníky a tu posilovku, co jsem si naplánoval doprostřed, což je tady jako podél. Se to tak jako bude divně křížit, ale co, jako chceš šťávu, chceš, že jo, takže já to nemůžu postavit, protože tam je ta cesta, že jo. No tady, no tyhle ty zlomy jako nemám rád, přijdou mi divný, no ale tak když to ta hra jako udělá takhle občas, úplně nevím jako k tomu vede, ale no a tady samozřejmě je to náročnější na ty party, ale to na zakládání, tak tady máme, co to je, Astoria restaurant, tam není moc o čem, sundáme trochu počet lidí, co tady bude makat. A máme zapauzovanou hru naprosto záměrně, protože tady ty tam mají vozit jídlo a tyhle ty tam mají vozit maso. A 30% není, no pak 50% není problém. A tahle čtá distribučka, že jo, jsou krytý korby číslo 2, tam nechám těch 50, tak. Jak jsme na tom s jídlem, trochu si to ověříme rovnou, protože tady není vůbec nic, to jako není úplně dobrý. Jak jsme na tom v těch obchodech, no jako v těch obchodech to taky jako malinko mizí. Tady zase chybí pitná voda, do prdele, proč tady chybí pitná voda, ale tady jako... Jako vole, tady pitná voda je, proč tady jako není?
Jo, to bude jako nerozumím, prostě to... Opotřebování 50%, samozřejmě můžeme tady zahájit klidně rekonstrukci rovnou, ono se to i jako načetlo. Ale ty vole, jako proč to nepřečerpává tu vodu? Jako... Já jsem sem záměrně z toho důvodu narval vodovod. Teče tam něco. O tlak vody 0,1 baru, jako není úplně ono. Ten tlak by měl být o něco větší, ne? Jako odsuď tyhle. Průtok vody, jo, je nula. Ačkej, ale tady jiný problém, vole, zdroj neposílá nic. Tady, vole, tady není. Tady nejsou chemikálie, vole, proč tady nejsou chemikálie? Kdo to sem měl navíst a proč to sem nenavést nikdo? A nemám chemikálie. Jednak mají být v tom multiskladu. Ne, taky nejsou, já nemám chemikálie. Jako borci tvrdí, že vyrábí bez problémů, vole, ale jako... Město je momentálně celkem bez vody. Jako tady voda ještě je, ale jako hodně brzo nebude. Jede k té budově někdo? Nebo ne? No, výborně, vole, vodní... OK, takže to uděláme takhle. Nákup. Ty tam se nestojí a dělaj kulový. Ty nákup sem. Když to klesne pod 10%. Že tohle je prostě mega důležitý. Což mě napadá, že tady by možná, no tady ten na jich je dost, ale to je v pohodě. Proč tady zase nám horí vole sklad cihel, kurňa. Nebo potřebování 35%, to je jako, je pěkný. Textilce se zastavila výroba, on mě momentálně až tak netankuje, protože chápu, že nemají vodu, ale... Stěnou vázy dokonce ani nepotřebují údržbu, hustý. Vlastně a chybí zdroj jídla, což mě teda připomíná, že by to asi teda chtělo nějako řešit. No jako asi rychle, že jo. Oni nestíhají vyrábět, co vy tady děláte s tím skladem? S tím jídlem. Nákladní vlaková stanice, jasně. Nákladní stanice pekárna, oni nakládají při 20% a dobrá. 50%. A budete jezdit prodávat na hranice, teď to tam máte nastavený, že jo? No a uděláme si teda pojistku, protože jídlo je velký průser. Takže uděláme si pojistku v obráceně. To jídlo budete schopni nakupovat. A budete vozit dříví do lesa prostě, že tady budete vykládat jídlo. Tak aby ho tam byl aspoň 10%, protože o tamtuť oni to všichni rozváží. Jedem. Tím pádem oni se zvednou a jdou koupat jídlo na hranicích, což je jako fakt výborný nápad. Jdeš jako pro jídlo. Jedeš pro jídlo, ty jedeš. Já jsem vám říkal, že máte navozit sem chemikálie, ale vy je nemáte jako kde brát, že jo? Vy je nenakupujete. Vy nemanipulujete s chemikáliema, jasně, tak jako...
Teď zase jeli všichni nakoupit to jídlo, že jo? Až bude průser tohleto, ty vole. Tohle je jako to, tohle je to, o čem jsem mluvil vlastně, jo? Že ty, jako ty lidi pak začnou mít jako problém, že jo? Naštěstí tohle se vyřeší poměrně rychle, že jsem to ještě jako stihl chytit. Myslím. Jasně, v textilce chybí voda, takže textilka nic nevyrábí, což je jako skvělý. A tyhle ty aspoň pracujou. Teplárna nefunguje, což nevadí, to se dá odkleknout. Tak, když sem někdo dovez ty chemikálie, respektive už je sem jako někdo veze. To je výborně. Tenhle to tam veze, takže ten to jako jde zachránit. No, to je taky výborná ta prašná cesta. No. Tady samozřejmě krouží tyhle sty, protože ona jak chybí voda, tak oni tam jezdí a krouží, že jo. Naštěstí tady, že já jsem tam dal teda teďka plný počet lidí, už to asi nebudu snižovat. Že oni jdou prostě vyrábět, že jo. Teď samozřejmě problém to, že oni vyrábějí jak hovado, že jo. A jo, vlastně se začínají plnit veškeré ty budovy a sklady a tohleto. Jo, ale tím pádem to jede, takže v tom městě by teďka neměl být nikde nedostatek vody, co v těch barácích. Jo, že výhoda toho systému, když tady máte tu velkou, jako ty věže naskládaný a tohle, no tohle je nádrž na palivo zrovna, že jo, ale jo, tak díky tomu, že tady je ta věž, tak ona než se jako vyprázdní, tak to jako by chvíli trvá, no. Ale je to problém, ty lidi prostě budeme potřebovat a já mám chuť tady zdemolovat část toho jako Liberce, jako starýho, ale to je to škoda, mně se to líbí a je to relativně saturovaný a až doděláme tohle, tak už to potom nechám bejt. Ale bylo by teda fajn, aby to začalo zase vydělávat, což znamená mít lidi, no. Tady cvičíme spoustu jako západňáků, nemůžeme využít nemocnici a tak dál, což jasně, tomu celkem rozumím. Nemůžou sportovat, jo, ale vlastně potom chybí lidi úplně všude, já bych měl zavřít, on bych samozřejmě mohl zavřít ten hotel, ale nechce se mi, no. A nezaměstnaný jsou tři, tak to je jako v pohodě. Tady je to v cajku, takže tady můžeme naimportovat zase pár lidí. Já už jsme se zpátky blížíme k těm 6000, byť samozřejmě 200 z nich jako nemůže dělat, takže jenom žerou, ale to jsme schopni asi relativně zvládnout nějakou dobu a přeplněný co? Splašky, zdravotné riziko, no tak to ne, to nie je dobré, ale kde máte ten jako ten, jakože tenhle nestíhá? A už tady nejsou lidi. No lidi, ale no to, lidi by byli, ale nejsou chemikálie, že jo. Máme nedostatečná produkce chemikálií. Já nevím, že to prostě nemůžu prostě nastavit, že to budou vypouštět bez nich, ale chvíli. To je jako samozřejmě ta ironie, ono by to tomu vůbec nevadilo, že jo, ale tak jako asi takhle, potřebujeme více chemikálií, takže chemický závod. Máme tohleto, požární, tyhle si trochu sundáme. Ta chemička je prostě fakt důležitější momentálně. My ty chemikálie tvoříme a oni fungují tyhle ty celkem bez problému, ale prostě potřebujou. Třeba by to jelo, no. Nějaký výzkum, já tady zkoumám nukleární palivo. Jaderný palivo teda, no, nukleární to je, že jo, ale
A musel vymyslet, jak sem vozit ty lidi, jestli jako... Tady turisty jako čekající jsou, ale oni chodí jenom na tu vyhlídkovou věž, že jo, jestli to chápu dobře. On je rádio, který dělá úplný kulový, protože nemáme pracovníky. Za to tady pracovníci jsou a ty lidi zase pak jako nemají kam chodit. Nevím, já jak mi přijde, že jsem to vymyslel blbě. Asi někdo chodit nemusí, ale hoši, běžte pryč. To. Abych tady měl pak dostavit nějakou tu zástavbu, aby to jako odpovídalo víc tomu, co od toho města jako chci, že jo. Mě připomíná, tady by to možná chtělo někde nějakou pumpu, já mám jednu tady, že jo, teďka, to už dokonce jede. Tak možná tady někde na druhé straně, u toho vězení. No, je to tak jako blbě v kopci tady, no, ale konec konců je to stejně na rozhraní, že jo. Že by to možná, nebo, že to možná není úplně od věci. Tady postavit jakousi čerpací stanici, aspoň nepoděláme. Nejkdyž no. Takhle nějakou menší, co? A postavíme ji tady. Tak, tady musíme poslat lidi, tenhle krátký, tenhle ku podivu krátký není. Tady je chodník postavený, můžeme tady postavit klidně asfaltový jakoby dál. A myslím, že by mohl být s těma lampama, zvlášť když vedle ta silnice lampy nemá. Tady jako napřipojujem a co s tím zbytkem nevím, že jo, ale ono to nějak dopadne. Já to pak takhle budu protahovat skrz. Tak, stroj, může stroj. Nemůže stroj, takže chodníky. Může. Takže se tohle to postaví samo. Tak, no já jsem se dostal tady na relativně krizovou hladinu, že jo, že prostě mi docházejí peníze. Tady lidi jsou. Jak jsme na tom s odpadem, já se potřebuji podívat. No jako nějaký tu je, že jo, ještě furt. Není ho úplně málo. Já tady tyhle ty moji flotily, ale... Já oni můžou vozit, koukám jako. No jako můžou tam vozit to. Můžou tam vozit nebezpečný odpad, ale z nějakého důvodu se jim nechce. To by mě zajímalo proč. Není možný nakupovat náhle nebezpečný odpad?
A je to možný nakupovat? Já o něm mají taká tady nakupovat na celnici. No bude ona. No tak je chvilku necháme, že jo. Říká, potřebujeme prachy a... Tohle je docela zajímavý přivýdělek. No, jako těch 7000 je jako dobrý, no. Jinak, že jo, každá, to asi víte, ale pro ty z vás, kdo to nevědějí nebo chtějí, tak každá silnice má jasně daný složení nebezpečného odpadu, který importujete. To je v průběhu času nemění, ale každá silnice má jiný. Jo, takže z této silnice je 10% spalitelného, 40% nebezpečného, je tam něco málo kovového šrotu, část hnojiva, který nevytřídím, je to nejde, 20% jiného. Takže z tohohle je proto vidět, že vlastně mě z toho zbývá nejvíc kovového šrotu. Stavební tady není. A ostatní jsou tak malý, že to vlastně není uvedený. Tak, jak se na tom ta voda? Už máme aspoň nějakou vodu? Máme. To tohle. Tady chemikálie jsou, je tam evidentně jako někdo dovez. Takže tyhle to jako nakládají, jsem to jako vozej. Čistírna odpadných vod, kam to ještě všude taháte odsud. Do skladu tam je 70%, jasně. A na hranice s tím jako nejezdíte? To je dobře. Takže to exportuje ze skladu tahle psta. Já, ne, ten exportuje, když to zůstává v té chemičce. Jo, ten je, tak to je celkem chytře nastavený, to se mi líbí. Ono je dobrý si tohleto občas jako prozkoumat sám u sebe, aby člověk věděl, jak to máte. A... Ono to pak hnedka působí líp. Tady máme na údržbu novou stavební kancelář, což je jako paráda. Automatický hledání. Je sice skvělý, a já tady koukám milion nedokončených věcí. Já je s dovolením tady nenechám stavět nic, ale rekonstrukce a náhrada strojů bude 40. Rekonstrukce, jaký můžete hledat tohle? Tak, jaký máte rozsah? Dost velký. Co je na ten ještě dvě jedou po těch jako cestách. A nevím, proč se neoznačuje ten důl. A to vypadá dobře, tak. Tak, potřebujeme zdroje. Samozřejmě otázka, ale já myslím, že by mohli brát lidi odsud. Pokud budete potřebovat štěrk, tak štěrk se bude brát odsaď, asfalt. A je tohle, ještě dobrý, že to je takový chytrý. Tak. Mohl bych vám tam udělat jako další malý skladiště, ať proto nemusíte jezdit někam takhle blbě daleko, že jo. Ocel, cihly, panely, desky, no. Jako pro tyhle dvě věci budete jezdit sem, to je v pohodě. Tak, pro cihly si budete jezdit tady do skladu a panely ocel. Jo, pro desky si určitě budete jezdit sem, a vlastně bude chybí akorát ocel a panely. Takže to já vám tady ještě jako vedle postavím. Nějaký malý skládek, to bude asi to poslední, co dneska tady navrhneme, uděláme. Otevřený sklad, malej.
Asi takhle, no vedle té hasičárně je to taková trošinku prasárna, že? Je takhle, že auto tam budou jezdit odtamtud a právě úplně budou jezdit i tam. Takže tohle to a tady udáme takhle. CO jako construction office. Údržba. Ocel, panely. Tak. Já, když se na to podíváte, tak to je jako masakr a masakr tohle to. Takže tam něco koupíme, koupíme tam za autobus. Já jen koupím klidně ten Ikarus, do toho se vyjde 98 lidí, takže proč ne? Tak. To, co tam chybí, tak je určitě jeřáb. Jo, mě zase jako tady budou chybět prachy, takže no, se s tím budem tady jako muset trošku s citem vypořádávat. Co ono na ty rekonstrukce jezdí? To ještě podíváme, tím bych to epizodu opravdu ukončil, ale že beton, štěrk, asfalt, co to je, autobusová zastávka, jasně. Já myslím, že bagry tam nejezdí, ale určitě tam samozřejmě bude potřeba nějaký to. Já tam asi přestěhuju něco, jako něco odsud, abych jako tohle je dobrý, ta třicítka. Tak, co to je? Krytá korba. Tak tady tu ifu tam můžem hodit. Co vy máte jako valníky třeba na západě? Wood trainer, tady jsou taky ty obrovský, že jo? No. Míchačku máte na 12 tun betonu, tu klidně můžem koupit. Asfaltéry asi nepotřebujeme, osobní auto. Autobus jsem si koupil, no takže co je to potřebujeme? Jeřáb, valník. Podle kapacity by to nešlo. Jo, jakože já nepotřebuji nějaký jako obrovský zpravidla, toho tam jako nejezdí úplně tolik. A to jako škodovky, že jo. 12 tun. Jo, máme tam jeden tenhle ten. Stavila se výroba v textilce, proč zas? No, tam nebyli lidi, co? No a jsme zpátky na 6000, takže já tady ještě kontroluji stav školy. Škola stíhá, škola taky stíhá. To znamená tady do nějakých těch budov, jak to zrovna vyjde, tak dohodíme nějaký. Proč sem nejdou koupit? Jo, protože probíhá rekonstrukce. Jsem si to zase rozbil, co? Takže takhle. Třetího světa sem nasypem nějaký lidi. To tahle ta škola. Tahle škola taky funguje víc než dobře. Tak a tím pádem myslím, že jsme pro dnešek hotoví, tady můžem nějaký lidi pustit. Tady je taky na 50 úplně ne, a 10 by mohlo stačit. Tady dáme 15, on se tam jehrá, totiž určitě rozjede, jasně, autožil už tam jede a sem autožil pojede taky. A
když pošlu 15 lidí sem, tak by se mohl rozběhnout auto že i tady. Nebo už další auto že nemám. Ještě jeden tam byl, tam byl 815. Skončil nám nějaký program tady výzkumný a tak dál, takže tady můžem dát televizi, budu si moc udělat televizní studio, kašlem se na ten ještě nahoře, uděláme si pořádnou televizi, třeba někdy příště. Tak jo, za mě je to všechno, přeju všem hezký den a snad se nám to tady trošinku rozhejbe, já koukám, že lidi nemají co dělat, tak já jim tady ještě přidělím pár projektů, aby se zase nenudili. Tak jo, mějte se a zase někdy.